Adam Jaroš z Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd, PhD student. Ahoj, Adame. Ahoj. Chci se tě zeptat, jsi teďka na Ústavu organické chemie a biochemie, ale ty jsi vystudoval anorganickou chemii. Jak se to stalo? Příběh o tom, jak mě na anorganice poslali na kurz nukleární magnetické rezonance do pece pod Sněžkou, který pořádá MatFyz, takže je to ještě zamotanější. Mm-hmm. A tam jezdí lidi jak z MatFyzu, tak z přírodovědy, tak třeba z farmacie z Hradce. A většina přednášek tak byly buď experimentátoři, co dělají se nemárem, a nebo se tam objevili i lidi jako z průmyslu. A kromě toho tam byla jedna jediná přednáška, která se věnovala výpočtům. A normálně, když člověk studuje chemii, tak se k výpočtům moc nedostane nebo se s tím moc nesetká, pokud vyloženě si ho nikdo neodchytne. A mě ta přednáška zaujala natolik, že jsem pak večer sedal do řeči s přednášejícím a slovo dalo slovo a v současnosti je to můj školitel. Uh-huh. A výpočty myslíš tím jako teoretickou chemii? Jo, přesně tak. Jo. To je skvělý, protože vlastně taková mezioborová setkání jsou vždycky jako kdyby takovým, já nevím, jak to říct, jako kdyby místem, kde se dostane hrozně moc nápadů z různých oborů a teďka prostě člověka to picne a teďka si řekne, ty jo, to bych mohla dělat. A tebe jedna jediná přednáška ovlivnila, takže teďka je to tvůj, kdyby, řekněme, profesní život, nebo ovlivnila tě v tom profesním životě, takže jsi změnil ten obor. Já se tě chci zeptat, pokud bych začala vůbec s tím, jak se chemii začala dělat. Ty jsi studovala v Jihlavě na gymnáziu. A já se většinou ptám svých hostů, proč zrovna chemie? Přišlo to mnohem dřív, než by se asi dalo čekat. Nevím úplně, kde se to vzalo, ale z nějakého důvodu jsem od malička hrozně miloval encyklopedie a různé atlasy vesmíru a tak. A obecně jsem prostě řešil vědu a techniku a hodně jsem o tom četl. A potom později, když jsem byl na Gimplu, přišlo na fyziku. Fyzika byla úplně super, mě to hrozně bavilo. Tenkrát byla ještě chemie od sekundy, takže hned rok potom tak přišla chemie. A já jsem nemohl přestat. Já jsem prostě všude kreslil vzorečky kofeinu a furt jsem něco takového řešil. Načež teda moji paní učitelku Fasorovou tak napadlo, že hele, nechceš dělat chemickou olympiádu. A tak jsem šel na chemickou olympiádu. Poprvé to byla kategorie D, která je spíš pro nižší gympl, nebo teda konec základky. Tam jsem úplně nedopadl, ale motivace mi to nesebralo a pak jsem řešil olympiádu ještě asi 6x, protože jsem vždycky řešil ten svůj ročník a pak ještě ročník o rok vejš a tak. A celý se to asi úplně totálně zlomilo, když jsem řešil jako druhák Bčko, to znamená třetíáckou olympiádu, a přišla mi jednoho krásného dne, takhle jako na konci jara, pozvánka na Bystvinu, že jako letní chemické soustředění pro chemiky a biology. No a tak jsem tam jel a poznal jsem tam většinu té komunity, se kterou se dneska jako setkávám. No. Bystvina asi ovlivní úplně každého chemika v České republice, takže absolutně souhlasím. A proto si vlastně potom šel z toho do Prahy, předpokládám. Jo. Je to tak. Uh-huh. No a teda, co je ještě hrozně zajímavé, tak jenom se chci zeptat, tou anorganickou chemii, tu jsi vybral již od začátku jako bakalářský obor, anebo až později? Ne. Já jsem šel na chemii, to je prostě obor, co se jmenuje chemie. Ano, přesně tak. Takže obecně všechno, až tam jsi tehdy vybral prostě... Ano. Říkali jsme tomu zauber chemii. Prostě čistá, jediná správná chemie. To slyším v každém oboru, ale tomu se asi vyhnu. No dobře. No, ještě by mě zajímalo, ty jako, když teda, jako by se vrhnul na tu tvoji původní specializaci, tak jak se ti v úvozovkách líbí středoškolská anorganická chemie? Upřímně, mně se
Když se na to podívám zpětně, středoškolská chemie líbí jako taková. Mm-hmm. Já mám velký problém s tím, jak se chemie učí, a i proto jsem vlastně angažovaný ve všech těch vzdělávacích projektech, jako je CHOčko, nebo Ksicht, nebo Chemiklání, nebo tak. Je nás tam jako takových víc, co si myslíme, že se to učí fakt blbě, a už jsme i kolikrát přemýšleli, jako kudy z toho ven, jo, a říkali jsme si, hej, tak pojďme napsat učebnici, ale když napíšeme učebnici, tak tím spálíme hromadu času a pak vlastně nemáme vůbec žádnou jistotu, že někdo to bude učit tak, jak my jsme to mysleli, když jsme to psali, že jo. Nakonec by to byl prostě jenom další kus papíru a nic by se nezměnilo, takže... Jak učit chemii dobře? To už je hodně subjektivní, ale můj názor je, že chemie se učí hodně, hodně faktograficky a neměla by. Jo, chemie, přírodní věda je založená na nějakých principech, nějakých jako zákonitostech, a učí tý tak, že budem do lidí cpát prostě, co který prvek dělá v kterém šutru a jak z něj dostat rudu prostě a jak udělat železo a jak uvařit kyselinu. Asi je fajn jako mít o tom povědomí, protože ty konkrétní průmyslové procesy jsou specifický, ale spíš bych si představoval tu chemii učenou tak, že člověk pochopí, proč a jak ta hmota vypadá tak, jak vypadá, a jak se skládají další a další věci. To vidím asi stejně. No. Učil jsi někdy na střední škole? Ne. Já bych se teda ještě zeptala, ty jsi zmínil několik aktivit, kterým se věnuješ asi bych to nazval jako popularizaci vědy. To je chemická olympiáda, Ksicht a Chemiklání. Můžeš mi trošku víc rozepsat třeba, co tam děláš, nebo o čem to je, protože zrovna chemická olympiáda si myslím, že je hodně známá, ale třeba takový Ksicht nebo Chemiklání už není úplně tak jako by na tom žebříčku té známosti mezi chemiky. Můžeš něco k tomu říct? Jasně. Vyjmenoval jsem tyhle, protože se v nich přímo nějakým způsobem jako účastním, ale samozřejmě existují i mnohý další, třeba entropy nebo výbuch, a asi bych vymyslel i něco dalšího. Nicméně tyhle ty se motají vlastně kolem té komunity, se kterou jsem tenkrát vyrůstal na Bystvině, takže žáci se stali učiteli, že? Chemická olympiáda je jasná, to je prostě jako přehlídka egíček a jdeme se prostě co nejvíc našprtat a Já bych to úplně tak neviděla, ale dobře. Vysoutěžit si prostě diplomky a tak. Ne, tak já to nemyslím ve zlým. Jako prostě je to jako soutěž, jako soutěž. Chemiklání, to je poměrně mladá věc, to zakládal můj kolega Honza Hrubeš a po vzoru Fyzikální. To je taky taková přehlídka jedíček, ale tam se jede jako na týmy. Jo? To je celý postavený na týmový spolupráci. OK, klidně se může stát, že to za celý tým oddře jeden člověk, ale většinou je to prostě postavený na tom, jak si ten tým rozvrhne tu práci. Sjedou se do Pardubic na univerzitu, mají dvouhodinový limit na to, aby prostě řešili sérii úloh, a kdo se dořeší nejdál, tak ten je prostě nejlepší. No a Ksicht, tak ten je potom pro mě jako asi nejbližší, protože to není tolik o tom, dobře, pro ty soutěžící je to jako o tom pořadí, ale je to víc o tom, že člověk dostane brožurku, má tam úlohy, které se snažíme psát nějakým způsobem zajímavě a chci říct vyloženě poučně, ale prostě, aby to nějakým způsobem byla zajímavě podaná chemie, a člověk pak má doma několik měsíců na to, aby to vyřešil, v klidu si k tomu udělal rešerši, dozvěděl se něco zajímavého, pak nám to pošle, my mu to opravíme, obodujeme a posíláme to zpátky, a takhle to probíhá kontinuálně celý rok. A je to takový jako... není to tak pod tlakem jako ta olympiáda nebo to chemiklání, kde prostě jeden okamžik rozhoduje o tom, co potom bude dál. Já si pamatuju Ksicht ještě na Gimplu, kde jsem byla. A to se posílalo vlastně poštou. Máte to už elektronicky? Já jsem to nečekovala, ale posílá se to stále poštou? Posílá se to stále poštou. V
podstatě se o tom bavíme každý rok teďka poslední dobu, jako jestli už to neudělat úplně elektronicky. Teďka docela čáru přes rozpočet nám udělal koronavirus, že jo? Komu ne? Jo, komu ne, přesně tak. Takže se znovu obnovila ta debata, jakože jestli teda už konečně nechcem úplně jako upustit od té tradice a pořád se najde spousta lidí a to bys možná nevěřila, ale fakt se najde spousta lidí, která to píše normálně rukou na ten papír, ty řešení. U některých expertů je to teda jako fakt potom lahutka to číst, jo, ale... Já si to docela umím představit. Každopádně ten koronavirus, když to zmiňuješ, tak já jsem na tebe letos narazila právě na vlastně přes YouTube, kdy jste spustili YouTube kanál COVID Edu, tak předpokládám, že ten COVID to je přesně ten důvod, co jste jako dvě udělali v době, kdy nám ten koronavirus udělal čáru přes rozpočet. A já jsem na tebe narazila na přednášce o koordinační chemii. A předpokládám, že to je právě ten tvůj obor, který si aspoň studoval nějakou určitou dobu. Koordinační chemie, ale něco, co se třeba na českých středních školách předpokládám i na slovenských učí velmi málo a případně se učí hlavně názvosloví. A není to právě ta, řekněme, ta moderní anorganická chemie, případní organická, no to není asi samozřejmě už jenom anorganika, ale není to právě ta moderní chemie, která by se mohla objevit na těch středních školách. Není to zrovna ta zajímavá chemie? Rozhodně je a sama si to řekla, protože se fakt učí zase názvosloví, což je zase nějaká faktografie, ale člověk už pak nikdy v životě komplex nepotká a co s tím dál, jo? A ta informace je fakt úplně k ničemu. A stejně, kdyby člověk pak šel studovat tu chemii, tak někde v prváku ho to názvosloví budou učit znova. Nebo nějakým způsobem testovat. Takže zrovna jako se z toho učí to nejméně zajímavý. Ale ty jsi řekla ještě jinou věc, zase nějaký subjektivní názor, ale někteří z nás úplně už nesouhlasí v dnešní době s dělením organická a neorganická chemie. Jako je možná lepší říct třeba syntetická chemie nebo něco, jo? Protože když se člověk podívá na organiku, tak velká část z ní je postavená na nějaký katalýze, kovama, na tempaltových syntézách a tak. Když se člověk podívá na anorganiku, tak to, co na ní je dneska zajímavý, tak je buď koordinačka opět postavená na kovech a nějakých organických ligandech, že jo? A nebo třeba organokovová chemie, což je zase zpátky ta katalýza, takže vlastně všichni řeší všechno, ale když přijdeš na barák, tak tam má každý tu svoji katedru a proč? Je to stále stejné, protože když jsem šla na jakoukoliv univerzitu, tak je to pořád rozděleno tímhletím způsobem. Je to tak, no. Takže ono to bude, to asi potrvá, ale sama jako s tím třeba válčím, když učím svoje studenty, že mi se to, že vlastně to rozdělení anorganická a organická je takové úplně ne úplně super, ale právě řešení tady těch faktografických věcí, já se vždycky snažím jít do toho jádra, té chemie, a tady to rozdělení jenom říkám, abyste věděli, tak takhle to bude jako kdyby dělané, takhle si to rozdělte, ale není to úplně přesný, jako kdyby podle té, jako kdyby skutečnosti. Je to divný, jo, učit tak, že přijdu před studenty a řeknu jim, tady máte nějakou arbitrární škatulku, narvěte si do ní tyhle znalosti, tady máte druhou, narvěte si do ní tyhle znalosti a do konce života si budete muset pamatovat, že něco patří do téhle a něco patří do téhle, ale proč? Jo, to nemá jako žádný racionální odůvodnění. Nemá. Ale proto se to snažím trošku měnit, ale je fakt, že mám výhodu v tom, že ke mně chodí hlavně studenti, co chtějí tu chemii dělat, což je obrovská výhoda oproti většině středoškolských učitelů. Tak, já jsem se tě chtěla jenom zeptat. Ono, plno mých studentů, kteří tě vlastně budou i teďka poslouchat, se letos dostali na přírodovědecké fakulty po celé České republice. A lépe řečeno, velká část z nich, o kterých vím, tak právě se rozhodla pro tu akademickou vědu. To znamená, už teďka vidí, že třeba budou dělat prostě to, že chtějí zůstat ve vědě a nechtějí třeba do praxe. Řekni mi. To si myslí, že to vědí. Oni to nevědí. Jaká byla tvoje cesta? Věděl jsi to, nevěděl jsi to? Já jsem to chvilku věděl na té střední, to bylo vysněný, člověk přijel na tu Běstvinu, tam byli ty docenti a profesoři a všichni to byli velký pohodáři a bylo to super. A pak člověk přišel na tu vysokou školu, zjistil, že na vysokých školách neučí ty lidi, co jsou na Běstvině, respektive, že to je jako výběr z hroznů. Tak přišla taková jako deziluze.
Já jako nikomu nechci brát sny. Je hezký, že člověk má nějaký směr, ale rozhodně bych se svojí současnou zkušeností už neříkal, že jo, já mám vybranou akademii, už to tak zůstane do konce života. Já jsem mezi tím dělal i normálně v komerční analytický laborce, prostě jsem si to na půl roku šel zkusit a říkal jsem si, jestli jako tohle je ta cesta, kudy jít, a no nebyla, ale to už víme dneska. Ale není to tak jasný, že jo. A člověk stejně jako částečně tu akademickou práci bude muset dělat, protože na rozdíl třeba od humanitních oborů nebo i některých taky dalších přírodovědných, tak u té chemie člověk, když dělá bakaláře, už toho bakaláře, tak se stane součástí nějakého kolektivu, který řeší nějaký vědecký problémy a více či méně do toho řešení té vědy přispěje. Takže ať chce nebo nechce, pokud to chce dostudovat, tak to prostě dělat bude tu vědu. A pak se uvidí, co s tím dál. No. Jak ty jsi vybral ten kolektiv na tom bakaláře? Já se budu opakovat, ale pěstvina. Jo, tak to je super. Já jsem tenkrát přišel za Honzou Kotkem, což je jeho vedoucí pěstviny. Ještě tenkrát jsem chtěl dělat spíš organickou syntézu, tak jsem za ním přišel, protože jsme se znali. Říkám mu, hele Honzo, já bych asi chtěl poradit, ke komu jít na organice, kdybych chtěl jako nějak rozumně něco vařit. On se na mě tak usmál a říká, na organiku nechoď, zůstaň tady u nás. Říkám, jo, a on, hele, my tady taky děláme organiku, taky tady vaříme. No a vzal mě do kanclu od dveře vedle, kde seděl můj bývalý školitel Vojta Kubíček a říká, hele Vojto, tady máš studenta, řekni mu, co má dělat. A já, ok. Vypadá to, že to je úplně stejná halus, jak jsem to měla já, ale je to strašně super vidět. Jaký jsi byl student? Pochlup se. Já nejsem úplně studijní typ. Já potřebuji sice jako furt jít dopředu a mít nějaký progres, ale často mám pocit, že když dlouho ležím v jedné věci, v jednom předmětu, tak že je to jako ztráta času, takže jsem se nikdy nedokázal učit prostě jako pořádně. Jo? Typicky vzpomínám si, jo, byly zkoušky, které jsem až dokonce, jak to říct, jako šulil, jo? Že jsem prostě to neudělal na poprvé, jak jsem říkal, dobře, tak se trochu víc posnažím, neudělal jsem to na podruhý, tak si řekl, OK, tak teď už fakt musím, a na potřetí jsem to teda udělal na trojku, jo. Ale pak byly taky případy zkoušek, analytická chemie na přírodovědě, přišel jsem tam, co jsem udělal předtím bylo, že jsem si prošel nadpisy ze skript a ta zkouška nedopadla asi o bod na tu trojku a přednášející mi říká, tyjo, ale jakože takovej kousek, hele, tak nic, tak se to jako naučte líp a přijďte na další termín. No a tenkrát mě to nedalo, tak jsem si z těch skript přečet víc než ty nadpisy a přišel jsem na druhý termín a dostal jsem jedničku. A ten zkoušející se na mě tak podívá a říká, hele, přiznejte se, že vy jste to na poprvé jenom zkusil. A já, no. Od čeho je zkouška, jak hodně lidí říká. A slovo zkusit. No, tyjo. To je právě velmi často, jenom abych tohle okomentovala, tohle je velmi často věc, která třeba hodně lidí, nebo celý školní systém, školský systém je založený na tom, že vybírá ty lidi, co mají ty samé jedničky, že to jsou ti, co mají velkou naději, co se z nich něco nikdy stane a mají tohleto. Já musím říct, že jsem byla něco podobného, ale jakmile jsem přišla na výšku, tak jsem se stala něčím podobným, protože mi došlo, že vlastně ty známky neodpovídají většinou tomu, co to, jak tomu ten člověk rozumí, jak propoje ty znalosti nebo jak je schopný. To znamená, že je skvělý slyšet, že to, hlavně, že to takhle jako prostě zveřejníš, protože plno lidí prostě se chlubí červenýma diplomama a tady prostě říká, že no, tolikrát to nebylo zkoušky a prostě stejně jsem to dala a potom jako v pohodě.
No a co ty lidi s těma červenýma diplomama pak dělají? Jakože daj si to jako pozadí na ploše na notěsu, že si to vyfotějí nebo naskenujou, nebo to dají rodičům prostě nad krb, nebo jako... Ano, to si myslím, že je přesně ono. Co je? Myslím si, že to si přesně vystavují rodiče a prarodiče, protože to si myslím, že je zakořeněna v té kultuře jako velmi důležitá. Takže ano, to je myslím přesně ten důvod. Ne, já na známky nevěřím, takže... No a vlastně ale když se tě zeptám, ty jsi vlastně říkal, že jsi PhD student, což znamená, že vlastně taky musíš učit. Jak ty vlastně hodnotíš? Ty musíš dávat známky, ne? Ne, já nemusím učit. Nemusíš učit? Jak se to stane? To se stane tak, když studuješ na katedře, která prostě těch studentů má tolik, že už ti nic nezbyde. Aha, takže vlastně to nemusíš, aby jsi dostudoval PhD, tak nemusíš teda učit. Ne. A nevedeš ani třeba nějakého studenta? Nebo to ještě nemůžeš? Neřekl bych, že vedu, ale jakože dělám konzultanta, nebo pojďme tomu tak říct. Máme tady jednu studentku bakaláře, tak tý jako pomáhám s prací. Mm-hmm. Ale tady je asi důležitý zmínit, že na akademii to funguje jako trošku jinak, než když je člověk na fakultě, na tom doktorátu. Jo, na té fakultě je mnohem blíž tomu dění tam a tak se asi i víc očekává, že se zapojí případně do nějakého přednášení nebo do nějakých seminářů nebo tak. Zatímco my tady fungujeme jako víc separátně od toho. A když děláš nějaký takhle, pojďme to říct, prostě těžší obor nebo jako specializovanější obor, jako je prostě výpočetní chemie, tak na to se úplně jako nehrnou prostě bakalářský studenti, kteří zrovna přišli na výšku a teprve se rozkoukávají, protože mají přednášku z matiky, jo, to je takový spíš endgame, jo, tohle to naše bytí. Díky moc za vysvětlení. Mohla bys mi říct něco víc o své práci? Na čem pracuješ? No, tak jak už si pochopila ze všeho, co dělám, tak já jsem rád v životě rozkročený, že? Takže vyloženě můj doktorský projekt, tak se točí kolem teoretického studia fullerenu. To je taková ta legendární modifikace uhlíku, co vypadá jako fotbalový míč, když je to C60. Akorát to, co už se potom neříká právě na těch středních, kde se to zmiňuje nebo tak je, že těch fullerenů jako existují tisíce různých modifikací a můžou mít od 26 uhlíků až do třeba 200. A dá se do nich leco zavřít, dají se různě modifikovat, že to nejsou třeba jen uhlíky, ale v mezeří se tam je nějaký dusík nebo síra, něco se dá na povrch, něco se dá dovnitř, jak jsem říkal, a tak. Takže motáme se hodně tady kolem toho, co je stěžejní, tak řešíme chemickou vazbu. Člověk opět zase na střední, tak by mohl mít pocit, že chemická vazba už je vyřešená, že jo, že prostě máme jasný škatulky, odečteme od sebe elektronegativy, tohle je jontový, tohle je kovalentní, tohle je čistě kovalentní. Reálný svět takhle nefunguje. Chemická vazba je něco, co jako do dneška budí bujaré diskuze na konferencích a workshopech kvantových chemiků, protože když člověk se nějak tím zabývá, tak vždycky přijde nějaký hnidopich a řekne, ale co je to vlastně ta chemická vazba? Tak tím se zabýváme hodně. Například to, co člověk už moc nezná, tak jsou takový ty prvky v tabulce tam úplně dole, říká se jim lantanoidy, aktinoidy, že jo. Tak my se právě zaměřujeme třeba na aktinoidovou chemii, kdy se koukáme na to, jestli tyhle ty prvky, kovy těžký mezi sebou dokážou udělat to něco, čemu říkáme chemická vazba, což může být pro lec, který lidi naprosto nepředstavitelný, typicky si představí, že se váže uhlík s uhlíkem, uhlík s dusíkem nebo s kyslíkem, voda, něco takového. No ale my jsme teďka udělali studii na to, jak se váže mezi sebou plutonium s plutoniem a nebo uran s uranem a tak. To je hodně zajímavé, jestli tady se můžu zastavit, protože jako třeba jednu věc, kterou učím, tak vždycky říkám, že třeba
že tady tyhle ty vazby třeba, co vím, tak je třeba mezi rtutí, třeba v Kalamelu HG2CL2, tam máš vlastně rtuť na rtuť navázaná, což jako kdyby je málo kdy jako kdyby se takhle jako by, říká, že je to hodně taková specifická věc. Ale poprvé slyším o takové věci, jako samozřejmě tohle je věc, která se hlavně ve většině učebnic, které jsou dostupné, a když si nekoupíš, které byly vydané teďka, tak nikdy se nedozvíš moc o těch lantanoidech a aktinoidech. Myslím, že vysokoškolské učebnice jsou taky, mají tam nějaké zmínky, ale třeba nějakých vazbách mezi nimi tam třeba toho tolik není. V každém případě je super jakoby, vidět tyhle věci. A jenom, jestli se zeptám, to jste studovali ve vztahu s těmi fulereny? Jo, s těmi fulereny to souvisí tak, že my ty fulereny používáme jako takovou jako nanolaboratoř, tomu říkáme, protože kdybychom, ano, klec. Je to prostě klec a když do té klece něco zavřeš, tak to jako donutíš interagovat. Mm-hmm. Jo, normálně, co víme, existuje experiment, kdy byla stanovená, byla naměřená molekula uranu v plynné fázi. Mm-hmm. Jo. Ale zbytek těch aktinoidů, tak jejich vazba jako nikdy nebyla pozorovaná. A právě tím, že to zavřeš do té klece, tak můžeš tu vazbu vynutit a vznikne ti jako něco, co jinak v chemickém světě jako není úplně jako běžný a tak, jo. Třeba že i ty kovy se vážou i přes svoje f orbitaly, jo. To není normální, jo. Běžně se prostě všecko řeší sp, maximálně d u koordinační chemie transitních kovů, ale myslím, že člověk, který se rozhodne studovat chemii, tomu bude ta hlava přecházet pořád a pořád. Jo, je to tak. Hele, vlastně zcela otevřeně přiznám, že když jsem říkal souboj ekíček o chemické olympiádě, tak jsem měl jako občas pocit, že pak jsme vlastně vylezli z té chemické olympiády, z té střední, přišli jsme na výšku a mysleli jsme si, že jako už máme všechno vyřešené, že jsme ty králové světa, že jo, tak. Ale jako opak je pravdou, jo, my jsme neměli vůbec nic vyřešený, v chemii není vůbec nic vyřešený, ještě jako o tom světě víme prostě málo a to je hrozně zajímavý. Já bych se ještě zeptala, strašně ráda bych tady, já bych se tady strávila hodně, tak možná třeba to vyjde někdy jindy, nebo tě pozval na svůj YouTube kanál, pobavíme se třeba o tvojí práce. Ale řekni mi, studoval jsi někdy v zahraničí, nebo jsi byl třeba na nějaké stáži venku? Jezdím poslední roky na takový spíš jako menší kurzy, říká se tomu prostě jako letní zimní školy. Takže dva roky po sobě jsem teďka byl v Německu, v Gelsenkirchen a minulej prosinec tak jsme se podívali do Helsinek na zimní školu a teďka v říjnu 2019 jsem se přihlásil o Fulbrightovo stipendium a nakonec jsem teda prošel výběrkem a dostal ho s tím, že jsem měl letos v prosinci odjíždět do Spojených států, do Los Alamos. Akorát přišla krize a Spojené státy úplně moc nezvládají, takže se to zatím odsouvá a zkracuje, ale s tím, že jejich případy stále rostou, tak reálně hrozí, že se to úplně celý zruší a tak, takže Takže paní gratuluju, protože získat Fulbrightovo stipendium je opravdu prestižní záležitost. A zvláštní je, protože já mám kolegu, který ho získal ve stejnou dobu jako ty a odletěl ale do toho USA, takže přežívá koronavirus tam teďka. Ale pracuje v laboratoři teda. Tak to nevím, jak to teda dopadlo, protože on odjížděl taky jakože v prosince, takže možná zrovna ta oblast nějak byla. Tak to znamená, že ho dostal o rok dřív. Jo. Aha, to se vždycky soutěží na rok dopředu. No, odjížděl teďka, že jo, v tom prosinci. No, to znamená 2019, takže ho získal v roce 2018. Asi. Aha, jo, takhle, já myslela, že jsi měl odjíždět jako teďka. Ne. Aha, tak to promiň, tak to jsem jenom nepochopila. V každém případě doufáme, že se to bude přesouvat, ale že se tam skutečně dostaneš. to by byla jako velká věc a teda pravděpodobně jako předpokládám, že to je hodně související s tvojí prací nějak. Hele, úplně ne. To, co jsem předtím nedořekl, je, že
ta doktorská práce se nějak zabývá fullereny, ale k tomu tady s kolegy právě z Uochabu, co dělají koordinační a syntetickou chemii, tak máme další jakože interdisciplinární projekt, kdy oni to dělají experimentálně, my se k tomu snažíme dopočítávat nějaké věci a takhle vzájemně jako si pinkat tam a zpátky nápady s tím, že to někam povede. Do toho už jsme měli i spolupráci s mojí vlastně bývalou skupinou, kdy oni zase dělali něco experimentálně, my jsme proto dělali výpočty. Na jedné z těch letních škol v Německu tak jsem poznal kluka z Karlsruhe, který teďka dělá postdoka v Curychu. Toho hrozně bavilo, co dělám, a tak si řekl, že pojďme spolu spolupracovat, takže možná budu mít ještě nějakou spolupráci s ním do Švýcarska. A to, co jsem potom vymyslel v tom Los Alamos, tak se týká jako aktinoidové chemie, ale trochu jiným způsobem, než jako vyloženě přes fullereny. Super, fakt doufám, že ti to vyjde, protože to by byla obrovská zkušenost. A hlavně jako vždycky jako vyjet někam ven a vidět to z jiného toho úhlu, třeba jak ta laboratoř funguje tam a podobně, tak si myslím, že to vždycky jakoby, toho člověka posune dál, a to si říkal, že je přesně tvůj smysl. Přesně tak, hlavně se posouvat. Uh-huh. Já bych teďka chtěla jenom odskočit do té vědy, protože já jsem tak nějak o tebe vygooglila, že jsi aktivním občanem a že jsi v Pirátské straně a že jsi vlastně v zastupitelstvu Prahy 4. Jak se to stane? To se stane tak, že se člověk nechá přemluvit, aby se přihlásil do primárních voleb, a pak se dostane do první desítky kandidátky a pak lidi chodí a volej ho. No, to je super. Proč jsi vlastně vůbec... Dobře, ty říkáš, že jsi nechal přemluvit, ale přece jenom jsi asi rozhodl nějak angažovat. Jo, jasně. Co byl ten důvod? Já jsem se zapojil do dění v politice a kolem Pirátů už v roce 2012, takže čerstvě před maturitou. A tak nějak už kolikrát jsem přemýšlel tenkrát mezi tím dneska, že řešit jako politiku je docela sebemrskačský. Je to toxický prostředí a umí to člověka vyšťavit, ať už se jedná jako o komunikaci s občany nebo s jinýma politickýma stranama, ale i uvnitř vlastní strany. Je to prostě vyčerpávající jako každým coulem. A na druhou stranu, já bych prostě asi nedokázal jako sedět a když tak jako přemýšlím o tom světě a existuju v něm, tak jako mít klapky na očích a sluchátka v uších a vůbec nijak se nezapojit nebo neřešit to, co se kolem mě děje, takže jako ta motivace je v tomhle. To je fakt obdivuhodný, obzvláště v dnešní době, kdy vlastně na pořád si myslí jako politik ten strašný člověk, jako tam nikdo nic nemáme šanci změnit a podobně, a ještě k tomu ty říkal, že se zapojil před maturitou, což taky není úplně časté, ale je to fakt super. Jak moc ti to času sebere? Kolik tomu dám? Mm-hmm. To je tak jednoduchý, ale vlastně tím, že dělám tak trochu obojí, tak vnímám mezi vědou a politikou velký paralely. Jo? Opravdu, jak to říct, věda je hodně o komunikaci s potenciálníma prostě spolupracovníkama, o komunikaci třeba s vedením laborky nebo nějaký skupiny, je to o komunikaci i s recenzentama, když člověk publikuje článek, tak má nějaký recenzní řízení, pak si musí s těma recenzentama vysvětlit, co a jak tam napsal a proč, a je to o komunikaci, kromě samotné vědecké práce a toho, že jako teda zkoumáme vazby a děláme chemii. V politice je tohle to úplně samý, jo? Člověk se nemůže posunout dál, pokud se prostě nebude bavit s lidma. Jo? Dělá se to prostě bez té komunikace těžko. No a s tím časem úplně identicky. Do vědy by člověk mohl naložit úplně všechno. Všechen čas, všechny peníze, všechnu motivaci, a stejně by to bylo málo, protože by vždycky byl nějaký nápad navíc, něco dalšího, co se dá dělat. V té politice je to úplně stejně. Prostě můžeš řešit
já nevím, prostě školství na Praze 4, anebo můžeš řešit školství v celé republice, anebo k tomu můžeš dělat ještě korekturu pirátských listů a nebo ještě můžeš dělat vnitrostranickou politiku, anebo já nevím, můžeš dělat všechno a opět. Takže nastavuješ si takový ty jakoby bariéry nebo limity časové? Jo. Někdy člověk přijde tím nejhorším způsobem na to, že ty limity měl nastavený špatně, když se leže na jedné nebo na druhé straně třeba, ale takový to je, no. Takže jsi to už zažil, to selhání? Jo, trošičku jo, no. No, člověka to opravdu zase posune dál. Jo, prvotní pocity takový nejsou, ale ano, i selhání posouvá. No, teďka jako celou dobu jsme se bavili o tom, jak hrozně moc pracuješ, do všeho dáváš čas. Ale ty máš i takový velký jiný koníček a to je hudba. Praktikuješ ještě často? Hraješ na co hraješ? Vystudoval jsem zušku s klavírem, takže jsem absolvoval první cyklus, pak jsem dělal ještě myslím prvák druhýho, ale už jsem nechtěl moc hrát klasiku, protože jsem si našel svůj klavírní styl a to byl minimalismus, takže lidi jako Glass, Tiersen a tak. Ale, Glass, byl jsi na jeho koncertě, co měl kdysi v Praze? Ne, to se mi nepodařilo, ale jako učil jsem se jak od Tiersena, tak Glasse spoustu písniček, pak i v jednom období ještě na Gimplu, tak jsem pak učil předškoláky na klavír právě jako takovou jako mini brigádičku. No a někdy v 15 nebo něco takového, tak jsem se dostal k super partě lidí, která chodívala každý týden v podstatě hrát s kytarama. Byly to takové folkpunkové večírky ve vinárně v Jihlavě. A to už mi zůstalo do dneška. Vždycky prostě kam se vrtnu, tak tam hledám někoho, s kým bych si mohl zahrát. Což je i mimochodem ten důvod, proč jsme se tak zčuchli s mým současným školitelem, protože tenkrát v té peci na tom Minimárovém kurzu, tak jsme oba měli sebou kytaru a udělali jsme si vlastní folkpunkový večírek v peci pod Sněžkou, takže... To je super. Jezdíš vůbec ještě na Věstvinu? Myslím teďka, ne? Zrovna? Je teďka zrovna je a já tam příští pondělí jedu. Takže... Beráš kytaru? Ano, beru kytaru. Musím vzít kytaru, to je jasná věc. Možná teď na závěr bych ti dala takovou spíše takovou otázku. Jen klidně, jestli budeš ti to odpovědět nebo ne, ale je někde v té době, může to být i vědecký, nevědecký, ale nějaký fakt okamžik, který tě tak strašně ovlivnilo v životě, že ti nastolil prostě nějakou, ať už to bylo pozitivně nebo negativně, že ti prostě posunul takovým skokem. Je tam něco takového, co by se vzpomněl, co tě fakt hodně ovlivnilo? Proto si to přemýšlej. Ty jo, to je těžká otázka. Jako... Skoro se mi chce říct, ono to teď bude znít jako hodně abstraktně, jo, ale ten nejdůležitější a nejvíc posouvací okamžik byl okamžik, kdy jsem přežil. Jakože já už jsem tu nějak zmiňoval, že člověk přijde z té střední, z těch olympiád hrozně přemotivovaný a tak. A pak vlastně narazí na tu realitu, jak vysokoškolského života, nebo i té akademie, nebo prostě života obecně, že jo. A záleží teda dost na tom, jaký zázemí člověk má, ale někoho to prostě sundá víc, někoho míň. A bylo takový období, kdy to bylo fakt těžký a na konci toho všeho jsem se jako oklepal a znovu se jako vrhl do té chemie a říkal jsem si, že tak když jsem zvládl tohle, tak nějaký doktoráty a srandy, to už bude třešnička na dortu. Děkuji moc za rozhovor, Adame. Já děkuji.